Tak vás tady taky přivítám. Já se jmenuji Lukáš Stančík. Tvrdím o sobě, že jsem webový dělník, protože nic jiného se na mě nějak nevztahuje nebo nesedí. Takže v drtivé většině se rýpu na frontendu v šablonách, v CSS-kách a občas zabrousím do JavaScriptu a z nějakého důvodu jsem tady s Michalem nabyl přesvědčení, že budu ten pravý, kdo vám bude vykládat dneska o VirtualBoxu. Takže nazval jsem to realita s příchutí metafyziky, protože uvidíte, že to je pravdivé. Akorát se mi neposílují slovy. Takže ta metafyzika tady je skrytá. Ano, ano, je to tak nic. Tak to budu ovládat takhle. Doufám. Jo, OK. No, akorát, že... Takže, co je VirtualBox? Jednou větou virtuální počítač ve fyzickém počítači. Myslím si, že líp se to ani jako definovat nedá. Já jsem se snažil dívat na definici virtualizace nebo virtuality. A v podstatě jsem našel samé komplikované definice, kterým jsem ani sám pořádně nerozuměl, takže bych si to dovolil říct nějak svými vlastními slovy. A v podstatě se jedná o to, že virtualizací se označuje sada nějakých technik, které v podstatě zpřístupňují nějaké prostředky jiným způsobem, než jak fyzicky jsou uspořádané nebo jak vypadají. Z toho vlastně... vyplývá spousta takových až skoro filozofických jako záležitostí, do kterých bych se ani nechtěl nějak moc pouštět. Našel jsem potom dvě docela jako slušné definice toho rozdílu virtualizace versus emulace, protože pokud se člověk začne zajímat o tady tyhle ty nástroje, tak dřív nebo později narazí na tyhle ty dva termíny a asi by bylo dobré vědět, jaký je mezi nimi rozdíl. Takže já jsem našel, a tohle to mi připadalo docela jako srozumitelné, že virtualizace znamená, že virtuální stroj simuluje nějaké dostatečné množství hardwareu tak, aby umožnil oddělený běh neupraveného, to tam je docela důležité, neupraveného operačního systému hosta, ale určeného pro stejný druh procesorů, na kterém vlastně ten host běží. Zatímco ta emulace je rozdílná v tom smyslu, že se jedná o běh toho neupraveného operačního systému, ale na odlišném procesoru. To znamená, že se jako nějakým způsobem emulují instrukce procesoru, který fyzicky na tom počítači není. Takže, co je VirtualBox? VirtualBox teda není emulační nástroj, ale je virtualizační nástroj. Což znamená, že pokud je určený pro Intel a AMD prostě 32-bitové a 64-bitové architektury, tak to znamená, že na něm se dá provozovat vevnitř zase jenom operační systém, který splňuje tady tuhletu podmínku. Takže věci ve stylu iOS, operačního systému pro mobilní zařízení Apple, pravděpodobně asi jako nenajdete. A pak si řekneme, že teoreticky je možné ho tam rozběhat, ale za nějakých podmínek. VirtualBox je open source, což je fajn. Je to výtvor nějaké německé firmy, které jméno jsem zapomněl, bohužel, ale záhy koupil Sun a Sun byl potom koupený Oraclem, takže Oracle teď vyvíjí ve spolupráci s komunitou tady tenhle ten nástroj jako open source.
logistika. takže, jak jsem říkal, jedná se o multiplatformní nástroj, což znamená v konečném důsledku, že existují v podstatě klient, no ani bych neřekl klienty, protože ta aplikace samotná, ten nástroj samotný má tři verze, jedna je pro Windows, nebo respektive pro Windows je 32, 64 bitová, pro Mac a pro Linux. A já jsem tam uvedl na tom slajdu ještě nějaké dvě alternativy, kterýma se asi tady nějak moc zabývat nebudem. V podstatě jsou to konkurenční technologie, z kterých mám dojem, že jedna z nich je zadarmo a mám dojem, že Virtual PC od Microsoftu a že je snad zdarma, zatímco to VMware jsem pochopil, že je jako komerční produkt, který údajně má jako možnost, nebo respektive existuje jak kdyby přehrávač těch virtuálních mašin, který je zdarma, za který se neplatí, ale pochopil jsem z toho, že úprava těch samotných strojů virtuálních tam není možná. Časy se teďka už změnilo podle všeho. Ten player byl dřív na to, aby jako skutečně s tím jenom pouštěl ty virtuály, ale dneska už jako pod tlakem konkurence tam může ty virtuály dělat a pouštět. Ten player není placený. Ten player podle mě placený. No já si myslím, že já mám teda plnou verzi, takže se moc playerem nezabývám, ale myslím si, že důležité je tam, že se tam dá dělat snapshoty a dají se tam dělat i jako větve těch snapshotů. Nevím, jak je to u Virtual Boxu. No, si řeknám o tom, no. Světem a teda nevím, ale snapshoty určitě možné jsou. Kde mám? Víš, tady. Okay. Takže z té samé definice, jak jsem říkal, že se jedná o nástroj, který běží na té intelovské nebo AMDčkové architektuře, tak se z toho dají jakoby vyvodit důsledky v tom smyslu, že pravděpodobně v drtivé většině na tom budou provozovány operační systémy od Microsoftu, a Linux, který prostě nemá s tímhletím problém, který existuje pro spoustu architektur. A možná u toho Macu si člověk řekne, no, tak ten přece pro CPUčka Intelu není, ale nějací chytráci udělali port v podstatě, bych tak asi řekl. Dřív vím, že jsem musela stáhnout jakoby ISO, které bylo překompilované a pohackované. No. Jak ve chvíli, kdy se o to budete snažit zajímat, tak Hackintosh stačí se do Google a víceméně je vystaráno. A jak jsem potom říkal, že existují nějaké výjimky tady z téhleté architekturní doktriny, tak vlastně stejná výjimka třeba platí pro ten Android 86, to jsem tam dal jako příklad, to je Android víceméně jako taky není stavěný na ty intelácké procesory, ten běží na ARMu, ale úplně stejným způsobem, jako si někdo řekl, že by bylo fajn provozovat na Intelu Macy, tak se tohle to událo pro Android a není to víceméně problém. Pokud se nemýlím, tak poslední verze je Jelly Bean. Nejsem si úplně jistý teď. Takže k čemu je to dobré? Proč se tady tomu vůbec jako bavíme, že? Konec dual bootu, nebo nejbože multibootu. Prostě asi vždycky bude výhodné mít třeba dva nějaké operační systémy, které virtualizované nebudou, protože jako je to možné. Pak si řekneme dál, co vlastně se tímhletím řeší a neřeší. Každý z těch přístupů má trochu nějaké svoje výhody a nevýhody.
Výhoda v drtivé většině bude výkon. To si potom dál řekneme, že co se jedná. Takže se tím zbavíme nutnosti přepínat v operační systémy stylem jako a teď potřebuji udělat něco ve Windows, tak se musím odhlásit z Linuxu, vypnout, že nechat prostě nabutovat počítač úplně do jiného operačního systému, takže minimálně časová ztráta tam nějaká je, takže tohle to nám řeší virtualizace obecně, nejenom ten VirtualBox. Oddělení hrušek od jablek v případě Apple skoro doslova. Víceméně, teď už tady kolega naznačil nějaké možnosti snapshotů, které v podstatě dovolují mít několik stavů jednoho počítače uložených v jednom souboru. To je obecně vlastnost těch virtualizačních nástrojů, že v drtivé většině bývá, asi myslím, že snad kromě nějakých metadat, veškeré data toho operačního systému, včetně uživatelských dat v jednom souboru. A u toho VirtualBoxu je to tak, že ještě navíc jsou metadata o stavu toho počítače uložená taky v tom samém souboru, takže minimálně, pokud máte rádi pořádek na disku, tak máte jeden počítač v jednom souboru, což mi přijde fajn. Virtualizace je fabrika na mašiny. Nějak se to ani víceméně říct nedá, protože co VirtualBox a ty ostatní technologie dělají v podstatě mají nějakou režii, mají ji relativně docela velkou, ale dohánějí tu režii a ten výkon dohánějí tím stylem, že jsou velice, jak to řekl, jako pružné v tom smyslu, že můžete mít od jednoho toho virtualizovaného stroje několik verzí a nejenom z těch stavů. Ty stavy by se pravděpodobně, ty snapshoty by se daly jakoby připodobnit ve Windowsech, když máte takové ty body obnovení a tady tyhle ty věci. Zatímco ta fabrika na mašiny, tím se myslí možnost jednoduchým způsobem klonovat jednotlivé ty virtuální mašiny v řádu v podstatě vteřin nebo desítek vteřin, maximálně minut. Takže nemusíte trávit spoustu času nastavováním, přenastavováním všelijakých věcí. Prostě vezmete jednu mašinu, sklonujete ji a uděláte nějaké drobné úpravy, třeba doinstalujete service pack nebo něco takového. Takže v tomhletom smyslu to je věc, to je prostě výhoda, kterou při dual bootu nemůžete mít. Další výhoda je, že dostanete doslova nativní prostředí se všemi věcmi, které k tomu patří a souvisí. Takže včetně takových těch docela jakoby otravných, takže pana Sponku jsme tam resuscitovali. To je věc, kdy prostě normálně nabutujete do XPček, že já teď na vás začnou skákat prostě aktualizace a nemáte zapnutý firewall a tyhle ty věci. Protože ten operační systém uvnitř toho virtualizovaného stroje prostě nemá tušení o tom, že si běží v nějakém chlívečku a jako z definice by ani neměl mít. A tím, že nemá, tak prostě všechny tyhle ty věci a dostanete se všema těma výhodama. A my si pak řekneme, že to vlastně takhle chceme, že to je výhoda. No, pan Sponka nevím, jestli je výhoda, ale dejme tomu. A další výhoda, že je to super icebreaker na party filozofické fakulty, protože jako ten meta humor tam je, to uvidíte sami, to ještě se k tomu dostaneme. Víceméně, jestli jste někdy viděli, což předpokládám, že asi jo, jestli jste viděli Inception, počátek film, takový jako docela, ten je hodně meta. To je,
Tam je, to jestli teda neznáte ten, tu story, tak tam se v podstatě jedná o to, že... jak to vysvětlit? Já to snad radši ani vysvětlovat nebudu. Sen ve snu. Ano, sny se odehrávají ve snu, které se odehrávají ve snu a tak dál a tak dál. Až prostě fakt jako na dno. Takže... Jo, s DiCapriem je to, no. Takže teoreticky jako můžete dělat takové věci, že ve VirtualBoxu si rozběháte v Windowsy a v nich si rozběháte VirtualBox a tak dále. Prostě to si můžete z domácí úkolu zkusit. Já bych pravdu řekl, jsem to neskoušel, ale nevidím důvod, proč by to nemělo být možné. No, já už jsem skoro zapomněl, že tam ta spirála je, když se nad tím tak teďka on zamyslí. Ano. No a tím, že ten virtualizovaný operační systém nemá žádné ponětí o tom, že běží v nějakém vymezeném prostoru, v nějakém chlívku, že se na něho někdo prostě ze zhora dívá a on o tom nemá žádnou informaci, tak z toho potom ještě plynou takové jako fintičky, že třeba pro vývojáře nebo pro producenty, nebo jak bych jim řekl, pro bandity, kteří vyrábějí a programují viry, je to docela jako užitečná věc vědět, jestli se nacházejí ve virtualizovaném prostředí nebo ne. A někdy jsem četl docela jako zajímavý článek o tom, jakým způsobem to zjišťujou, ale bohužel se z něho něco nepamatuju. Takže si to budete muset zjistit sami. Ale jako minimálně jako s těma filozofama si myslím, že by se na tohleto téma dalo chvilku pokecat. No, a k čemu je to dobré prostě pro webaře? Typická věc. Potřebujete vědět, jak vypadá, jestli se správně vykreslují styly v nějaké konkrétní verzi na nějakém operačním systému. A ve spoustě případech si vystačíte s tím, že nebudete používat nějaké úplně ultramoderní věci, a když je teda používat budete, tak pravděpodobně se budete zabývat o nějaké fallbacky a ty pak potřebujete někde otestovat. Samozřejmě jako můžete otestovat různými způsoby, jak existují služby na internetu, které zprostředkovávají v podstatě styk toho vývojáře s tím uživatelem přes nějaké rozhraní, kde dokonce jim těm lidem jako můžete říkat, jakým způsobem mají, jakou interakci mají provádět s tím vaším výtvorem. Ale když přesně víte, kam potřebujete šáhnout, tak je asi nejjednodušší si rozjet virtuální mašinu a podívat se v tom konkrétním prohlížeči, na tom konkrétním operačním systému, jak to vypadá. Typický další příklad, kdy máte nějakou kombinaci, a teď nemyslím už jenom verze toho prohlížeče a operačního systému, ale nějakou kombinaci věcí, které jsou na tom stroji potřeba zrekonstruovat, protože dostanete report, že tady tohle nefunguje, tady tomuhle pánovi, tady v tomhletom prožiči, na tomhletom operačním systému. A to, když už tu informaci máte, tak už máte z půlky vyhráno, protože ten VirtualBox prostě dovolí rekonstruovat ty podmínky, ve kterých ta chyba nastává. A někdy dostat ty informace už jako samotná dost, jako dost práce, už ten VirtualBox už je jenom zkratka. Klasika, co jsem třeba já řešil docela často, že někdo v nějakém docela prastaříčkém prohlížeči tvrdil, že nevidí, nevím, nějaký kalendář nebo něco takového. Nevím, jestli znáte v Internet Exploreru, jak je takové to vývojářské prostředí, taková ta konzola, kde si můžete navolit, že chcete verzi Exploreru 7 a tak dále. Tak už se mi stalo to, že tady tahleta konzola měla odlišné chování třeba zpracování datumu oproti
vyloženě nativní verzi, tuším, že to byla osmička na XPčkách. A kdy mě se vrátilo 0, tomu pánovi se vrátilo nějaké not a number nebo prostě něco takového. A tím, že jsem to zkoušel v té konzoli toho Exploreru, tak jsem dostával vlastně falešnou hodnotu zpátky. Prostě. Klasika, u mě to funguje. Prostě. No, někdy to funguje opravdu špatně ve chvíli, kdy si člověk nabootuje do té mašiny. Takže má to nějaké nevýhody? Výkon, samozřejmě. Výkon je nevýhoda, protože už z té definice, kdy využíváte nějaké fyzické prostředky a využíváte je pod nějakou další vrstvou výkonovou, v nějakém dalším prostředí, tak už nemůžete mít ani stejný výkon, prostě budete muset mít logicky nižší. Pokud někdo vymyslí způsob, jak si tady na tomhletom noťasu rozjet nějakých 64 procesorů z 20 GB RAMky, tak jestli budete dělat takový startup, tak chtěl bych být jako s váma v týmu, protože to by se asi hodilo. Dá se říct, kolik je to pomalejší na virtuálu? Já si myslím, že to bude dost subjektivní asi podle těch výkon nebo podle těch věcí, které to má vypočítat nebo vidět. Já jsem si rozběhal tady pod Linuxem ten Mountain Lion, ten od Apple. A tam třeba jenom boot trvá řádově 6-7 minut. Nabootovat trvá 6-7 minut. Některé ty nevýhody, to já potom řeknu, se dají nějakým způsobem obejít nebo trošku eliminovat nebo minimálně aspoň zmírnit. Tady s tímhletím bootováním se dají využít ty snapshoty, protože snapshot je v podstatě obraz v nějakou konkrétní chvíli toho operačního systému vevnitř v tom VirtualBoxu. A pak je úplně jedno, ve chvíli, kdy mám nabutovaný tu mašinu už nabutovanou a řeknu obnovi tady tenhle ten snapshot, tak to obnovení toho snapshotu trvá tady na tom mém počítači, dejme tomu třeba 25 vteřin místo 7 minut. Jo. Takže jako i z tohohle důvodu se to vyplatí. To si pak třeba můžeme ukázat, ten výkon není úplně nejhorší, ale zase na druhou stranu já třeba na ten Mac nemám s čím srovnat, takže tam... Já jsem jakoby nikdy jako ty výkonové věci neřešil, nikdy jsem narazil na to, že by to bylo jako nepropustné. Já jsem třeba puštěný více mašin, ale neměli jakoby to grafické rozhraní, nebo to jakoby nabutovaný systém. Jo, já vím. Nějaký Mac, nebo prostě nějaký GNOME, vlastně. Nebo něco. Většinou to bylo prostě jakoby nějaká distribuce Linuxu, jestli jenom příkazou řádku, ale myslím těch mašin třeba... Já myslím, že síťové věci jsou asi, tam to moc poznat nebude. Tam je totiž... Tak je to zkušenost. Jakmile nabutuješ celý systém s tím grafickým rozhraním, tak tam už ten... Tam je to vidět. No, tam je to vidět. Určitě. Rozhodně. To není jenom o výkonu procesoru, ale o nadílení jako větší porce z toho hostujícího systému do té mašiny. Ten VirtualBox umožňuje ještě jednu takovou docela zajímavou věc. Já to teda jako nějak moc nepoužívám, ale pak vám to můžu ukázat. Zjistil jsem, a je to vyloženě jako subjektivní záležitost, že ve chvíli, kdy třeba nabootuju do XPček a přepnu se a dělám něco vevnitř, jakoby v tom konkrétním okně, a pak to okno přepnu do seamless modu, jakoby do bezešvého modu, jak oni tomu říkají, tak se v podstatě stane to, že pro spoustu uživatelů, kteří úplně s počítačem nejsou kamarádi, tak je to úplně ideální věc, kdy
Tady třeba na tom Ubuntu bude vidět nahoře, jak tady máme jenom asi 20-pixelovou lištu a všechno ostatní se bude chovat jako Windows. Zůstane jenom plocha, jakoby wallpaper z toho Linuxu a všechno ostatní, prostě nabídka start dole, chová se to všechno stejně a připadá mi, že v tom bezešvém modu se to chová mnohem responsivněji, že je to mnohem rychlejší. Nevím, co zatím je, jestli zatím nějaké voodoo, ale občas to jako vyzkouším a jde to docela poznat. Další nevýhoda nebo nevýhoda. Prostě první instalace toho operačního systému do té virtuální mašiny. Potom ve chvíli, kdy už máte nainstalovaných, já nevím, 3 verze Windows, 7, XPčka, nevím co ještě, dejme tomu 2000, tak v tu chvíli už není problém si sklonovat jednu z těch mašin a říct, tady si chci doinstalovat Service Pack 3, prostě pro XPčka nebo něco takového. Ale ta první instalace, pokud teda nenajdete někde už hotové obrazy s těma operačníma systémama, tak zabere docela dost času, nebo prostě zabere tolik času, kolik zabere na normální mašině, plus ještě ta režie toho, ty virtualizace. Ale dá se to přežít, já si myslím, že ty výhody, které ten VirtualBox má, stojí asi za to s tím jako chvilku pohrát. Taková třeba věc prostě z Windows, kdy nabutujete do Windows po čisté instalaci a teď zjistíte, že potřebujete 3 různé prohlížeče, FileZilla a já nevím, prostě mrtě věcí, se dá řešit nějakýma před instalátorama, třeba jsem našel nějakou službu, která se jmenuje Nynite, jestli to znáte. To je prostě webová stránka, kde si naklikáte, že chci Firefox takové verze, chci Operu takové verze, chci MySQL, chci tady tyhle ty věci. A ta služba vyplivne jeden exáč, ale asi megový exáč, který, když se spustí vlastně po té čisté instalaci Windows, tak sám projde instalaci všech těch věcí, které si člověk naklikal na těch stránkách a je to prostě ruce pryč od toho. Jo, takže jako dají se, některé ty nevýhody, jak říkám, se dají trošku... Nynite. NINITE.com. Já mám potom linky na všechny ty věci, co budu zmiňovat, takže je potom najdete v těch slidech. Jaký máš postup? Vlastně urobíš tu prvotnou instalaci a to si někde urobíš ten jeden obraz a potom to už naklonuješ. Pak se naklonuje ten další obraz, prostě jak fabrika na mašiny, na počítače. Prostě vezmu jeden, sklonuju ho a nainstaluju, já nevím, třeba jiné verze prohlížečů a takhle. A já se pak ještě dostanu i k těm Windows, tam zmíním jednu věc, že tam těch Windows tam je to takové, jakože tam úplně se za každou cenu nemusí ta instalace dělat. To je jedna z těch věcí, kde se ty, kde se ty nevýhody dají trošku pošefovat. Licence, to je prostě... Je potřeba mít licence na ty virtualizované mašiny, protože se samozřejmě ti právníci na to dávají bacha a víceméně všechny ty ujednání, které se vztahují na operační systém, který si nainstalujete na svůj vlastní počítač, se samozřejmě vztahují i na ty virtualizované, ale co si budeme nalhávat, že? No. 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 Neřekl jsem nic. Takže jak kompenzovat nevýhody? Tohle to budeme muset vypípat a ještě i vystřihnout. A já jsem si dal tu práci a našel jsem na Lifehackeru nějaký článek, který popisuje instalaci, tady to je bestie, do VirtualBoxu. Byl jsem docela překvapen, jak jako fakt to funguje pěkně. Funguje to pěkně, musím říct. Jo, takže mít Mac virtualizovaný vevnitř ve Windows vlastně není problém. Výkonově to asi nebude žádná sláva, ale
ale jde to. Link na článek samozřejmě mám. Nejštítější doménu na světě má Microsoft, modern.ie. To je prostě, to je podle mě nejbřičí metahumor, prostě, jaký jsem kdy viděl. Ale ku podivu, jako musím říct, že v tomhletom ohledu Microsoft docela jako zabodoval nebo zafungoval výborně, protože vědom si toho, že v podstatě je skoro nemožné rozběhat tři opravdu nativní verze se všema DLLkama a tady těmhle věcma na jednom počítači je prostě skoro nemožné. Takže oni dělají to, že na téhleté doméně, krom jiných věcí, jsou ke stažení připravené předinstalované obrazy jednotlivých verzí toho operačního systému od XPček s Explorerem 6, tuším, až po nějaký preview release teďkom 11 na osmičkách. Takže a dokonce mají, dokonce ty obrazy nemají jenom pro ten jejich virtual PC, ale i pro VirtualBox, i pro VMware, tuším, a pak ještě tuším pro QEM. Je tam toho docela dost. Výhoda tady v tomhletom, tady na téhleté stránce v tom, že tam nemusíte řešit licence. Oni to mají udělané tak, že nabootovat do toho obrazu znamená v podstatě jakoby spustit 30-denní timeout nějaké registrace. A ve chvíli, kdy to používáte díl jak měsíc, tak prostě jdete znovu na tyhle ty stránky a tam už čeká v podstatě obnovený ten obraz, který zase je prodloužený o 30 dní. Takže není to na používání jako na nějaké reálné dlouhodobé používání, ale na to, na co oni to chtějí, aby se to používalo, na to testování, na to na webu, tak tam se opravdu hodí jít za těma obrazama. Stahujete samozřejmě gigabajty řádově, jo, vždycky. Linux tam není prostě z hlediska licenci nic moc řešit, takže skoro jakákoliv distribuce není problém. I takové ty trošku obskurní, takové ty, já nevím, co jsou na 50 mega ISO a tak, všechno funguje bez problémů. Linux prostě, Linux, že? A jak kompenzovat jednotlivé ty nevýhody? No, tak já už jsem některé ty věci zmínil. Výkon, tak tam se dá jako vyrabovat nějaký hardware obchod, že? Tam jako to se vždycky dá, jako nakoupit si hardware, to vždycky jde. Pokud nemáte v úmyslu vlastně navyšovat hardware na počítači nebo na serveru, tak samozřejmě existují služby, které buď zpřístupňují přes nějaké svoje rozhraní ty jednotlivé mašiny, takže se s nima dá pracovat v uvozovkách relativně komfortně. Minimálně prostě vyřešíte to, že to nemusí běžet na vašem počítači, že vám to nezabírá gigabajty na disku a může to být výhoda pro někoho. Ano, jak jsem říkal, vyrabovat obchod s hardware. Pokud hladíte jenom vzhled, tak stačí browsershots.org, to je asi nejstarší služba, která si myslím, že vůbec jako začala nějak přemýšlet nad tím, že by využívali virtualizaci tady k tomuhle. A browsershots.org, nevím, jestli znáte, pokud ne, tak je to stránka, kde si přijdete, je tam políčko, do něho zadáte adresu stránky, kterou chcete zkontrolovat, naklikáte si, v jakých prohlížečích, pod jakým operačním systémem, a řeknete teď spustit a během 20 minut vám přistane soubor, kde jsou zazipované screenshoty z jednotlivých těch prohlížečů. A takhle v podstatě odladíte vyloženě jenom, jak ta stránka vypadá v té konkrétní nějaké kombinaci prohlížeče a operačního systému. A není možné tam nějakým způsobem prostě zasahovat do, nevím, klikat na něco.
Pokud právě potřebujete ladit to chování, takže jako někam klikat, máte nějakou javascriptovou aplikaci nebo něco takového, tak Browser Stack je pravděpodobně služba, kterou byste možná měli znát, nebo asi by to bylo fajn o ní vědět. Protože Browser Stack je jako kdyby browser šel posunutý kousek dál. V podstatě jde o to, že máte účet u tedy na téhleté stránce a dostanete zdarma, tuším, 30 minut vývoje. V podstatě na 30 minut dostanete okno dovnitř do nějakého virtuálního stroje, který si vyberete. Takže tam si prostě jenom zadáte adresu té svojí aplikace a můžete si tam 30 minut blbnout a zkoušet a takhle. Samozřejmě, pokud to budete potřebovat častěji, tak to už se platí, že? Dostaneš si tam nějaké zálohy? To jsem zapomněl říct, proto se to jmenuje Browser Stack, to je v podstatě v prohlížeči. V prohlížeči je vidět dovnitř do nějaké jako virtuální mašiny. Já jsem moc nějak neskoumal, jakým způsobem to mají udělané. Už typoval, že to bude přes nějaké VNCčko nebo přes něco takového. Nebo nějakou podobnou technologii. Já jsem teď četl, že na další zpátky článek, jak mají právě to VNC, nějaký už dlouho definovaný protokol. No, hodně. Tak jsem četl článek, jak nějaký Boris udělal na 200 řádků jako v JavaScriptu VNC klienta. To jsem viděl. A to je o tom, že fakt jako ten server, který posílá ty VNC věci, tak to není nic jiného, než prostě nějaké zakonfigurované PNGčka, které ty jakoby musíš komunikovat s tím protokolem, ale to se potom přijímáš, ty jsou prostě nějaké obrázky, které jenom promítáš do kanvasu. Mm-hmm. Takže opravdu jakoby je možné spustit virtuální mašinu, na které jde VNCčko, které potom jakoby něco vysílá a v prohlížeči v okně celkem jako snadno a ne s nějakýma velkýma obtížema, jakoby výkonnostnýma, přijímáš ty příkazy a budeš opravdu v okně systém, který ty zvolíš a můžeš ho ovládat, tam můžeš posunit si okno, klikáš. Já jsem tohleto viděl ještě v trošku jiném kontextu, když jsem pracoval v Robe, tak oni mají takový docela nabušené světlo, kdy v podstatě vzali takový nějaký projektor, já nevím, tuším od BenQ, nekecám. A v podstatě je to základní deska, z otočné ramena a vevnitř je ten projektor a celé to ovládá nějaký operační systém, který je založený na Linuxu a oni mají tam pro ty světla existuje krom samotného IP protokolu ještě existují další asi tři nějaké standardy, kterými se dají ty světla ovládat a vlastně jeden z těch programátorů, kteří na tom dělají, tak tento VNCčko právě použil tady k tomuhle, kdy se dá si z prohlížeče ovládat světlo, které je někde asi 6 metrů na nějaké stage a není s tím vůbec žádný problém, funguje to fakt pěkně. Já bych řekl, že ten Browser Stack je tady tímhletím způsobem dělaný, protože když jsem to zkoušel, tak se to chovalo velice podobně tomu, jako když jsme ovládali ty světla. No. Jestli můžu, na to se klasicky používá TeamViewer, jestli to znáte, na firmě se to používalo, kdy vlastně, když měl zákazník problém, první co se udělalo přes TeamViewer, se připojil na počítač a tak se řešil vlastně základní zpráva, základní vlastně řešení základních problémů, aby ten technik nemusel jezdit jenom kvůli prkotině, takže vlastně se u nás hodně používal TeamViewer. Stejným způsobem. A jinak si myslím, že existuje přímo od Google do Chrome, plugin, který by měl to zase přístupňovat. Je to možné, já jsem tohleto nepoužíval, ale vím, že přes ten VNC protokol se vlastně typicky spravujou servery, ve chvíli, když si koupíte VPSko, jakoby virtuální privátní server někde, tak bývá dobrým zvykem, že ten provozovatel nebo jakoby ten hosting nebo server hosting vám dá adresu a přístupové jméno, heslo tady právě zrovna k tomu VNC serveru, přes který si potom jako spravujete. Ten
ty výběr je samozřejmě placený, ale když to používáte pro soukromé účely, tak se to může používat jako normálně, může to používat bezplatně. Ale já nevím, to používám, když prostě dáte potřeboval něco na počítači, tak aby nemusel vážit cestu, tak jsem mu nainstaloval TeamViewer a potřeboval něco opravit, tak já jsem se připojil. A pokud máte aspoň trochu slušný internet, šetří vám to čas. Má obrovskou výhodu, že jde vlastně na tom portu HTTP, takže se dostane přes všechny fajn. Ono je těch systémů, těch aplikací taky hafo, ale ten TeamViewer je zatím pro mě nej... Právě dneska jsem viděl takovou vtipnou aplikaci, komerční produkt, a v menu bylo, že chcete komunikovat s našou zprávou, a tam vlastně po tou volbou, jak to spustili, tak jsem spustil TeamViewer, tam se objevilo to číslo, a tam je, že zavolajte k nám, pustíte to číslo, my se připojíme. Čili přímo zaintegrované jako z menu spustení to TeamViewer. Mm-hmm. Ale nevím, či jako je to licenčně, či to mali nějakou všechno, ale bylo to vtipné. Pokud se chcete používat, myslím, jako pro komerční účely, tak tam se platíte na licenci. Ale jako když to chcete používat prostě mezi známými, nebo když chcete někomu to rádu něco upravit, tak tam se to může normálně použít bezplatně. A toho bezplatného ještě mám zkušenost, že pokud máte Windows server, třeba 2008, a zkusíte to nainstalovat, tak to je nainstalujete zdarma. Protože Windows server se nezajím kovat domů. Ale jde to spustit. Ještě pro takovou tu komunikaci mezi jako bratr a tak, tak se dá použít Skype, tom taky nabízí sdílení plochy. Ale to nevidíš, ne? Ne, no vidíš, ale můžeš aspoň nalézt toho člověka. Jakože to je, s lidí má Skype, můžeš mu telefonuje, že mu ti řekne, tak sdíl mi plochu a řekneš mu, a teď klikni vlevo a teď klikni vpravo a s ním. Jako výhoda toho TeamViewer je v tom, že vyloženě by... Jasně, můžu ovládat. Získáš kontrolu nad jeho počítačem. Jo, však jasně. Prostě vy hýbete myší a on jenom vidí, jak tam klikete a klikáte. To Google je docela nebezpečné, že spousta uživatelů, mám osobní zkušenost, že si to neuvědomí, co ti povolí. A nechávají tam otevřené věci, které bys neměl číst a podobně. Já jsem třeba dělal z projektu nějakou komunikaci s klienty a někteří tam nechávali takové čety otevřené se takovým lehkým tématem. No. Já si to nevidím prostě. Samozřejmě jsem řekl první, schovejte si ty okýnka. Myslím si, že když jsem jim řekl, že mě nazdílí plochu, tak si neuvědomí, co tím dělají. No tak tohle to na browser stacku zásadně řešit nemusíte. To vám můžu garantovat, že ne. Jak říkám, jo, ten browser stack je, pokud nechcete provozovat ty jednotlivé mašiny VirtualBoxu u sebe, tak je fajn, protože ušetříte licence, ušetříte čas za tu instalaci a za to zprovození a tyto ty věci. Plus dosáhnete ještě i na iOS a na Android, protože oni mají takhle zprovozněné ještě i, a teď nevím, jestli jako emulátory, pravděpodobně buď nějaké přímo ty přes to je ADB, nebo jak se to jmenuje u Androidu. Víceméně v podstatě emulátor, vývojářské prostředí pro Android. Nevím, jak je to u toho iOSka. Jak říkám, neušetříte peníze, protože zdarma je půl hoďka v té virtuální mašině a 200 screenshotů, když vám jako stačí screenshoty. Ale je to možnost. Jestli bavím ještě o tom TeamViewer, nebo jsme se bavili, tak tam ještě možnost to pustit na tablete bez problémů, toho bratra z tabletu. Co oni už mají tabletovou verzi, jo? Mají to bylo jenom pro Windows, já a jsem, pro Linux. Fakt? Že oni udělali verzi i pro Linux. Aha, tak já jsem jako, že jsem vždycky viděl jenom tu Windows Macku. Ještě před rokem jsem to spouštěl přes Line. Jako měla, tak to nevím, když se přímo na tabletu verzi, ale... Vím, že se chlubí s tím, že by měli mít verzi jako přímo pro Linux. Na verzi pro iPad. Takže může fabrice dva počítače. Tak to je dobrý, no. No, víceméně, já už se blížím ke konci. To jestli se to vyplatí se nějakým způsobem zdržovat s tím nastavením těch virtuálních počítačů, je to jako nechám na vás, na zvážení, protože, jak říkám, řekli jsme výhody, řekli jsme nevýhody. Já osobně to beru jako vítanou možnost, jak mít oddělené věci,
nechci si tím zapaskudit svůj operační systém a knihovny a tady tyhle ty věci, takže minimálně z tohle důvodu si myslím, že to stojí za to. Další pěkný důvod je ještě to, že některé věci už nejdou nainstalovat na novější operační systémy, takže no. Já mám Windows 8, ale programuji ještě něco v Delphi a to už tam nejde nainstalovat, no. Ale v VirtualBoxu to můžu provozovat ještě dalších 10 let. No, tam jako, dají se tam hrát do své hry a takové věci, že? No, jako, nechtěl jsem to zmiňovat, ale jde to, jde to. No. Hraním hry, ne. Jo, takhle, já myslel 6 hodin v hraji s tím nastavováním, tak to je v klidu. To je 10 minut, ale. Volška je nebo co? Byl nějaký. Jo, jak jsem říkal, prostě je to utrpení a ve chvíli, kdy to člověk se snaží nějakým způsobem udržet cajku už samotné to udržení jako toho operačního systému, na kterém člověk denně dělá, už je podle mě i tak dost složité na to ještě, aby si to někdo komplikoval kvůli vývojářině dalšíma verzema, nevím, čím vším možným. A já už jsem říkal, zjistit od zákazníka, v jaké konstelaci se to má testovat, už tohleto samotné bývá kolikrát fakt jako velký výkon, protože není nic horšího, než když šestkrát za sebou posloucháte to, že tady v tomhle tom to nefunguje a mě to tam nejde nahrát a mě se to tam neobjevuje, ale nejste schopni z těch lidí dostat prostě, co mají za prohlížeč, jakou verzi a takhle. Když se jich na to zeptáte, oni se cítí dotčeni. No prostě, jako dokážete to představit, jo. Už jenom tak jako tip dávám oldapps.com. Ne, pokud neznáte, tak tam seženete Operu verze 3, já nevím, snad i 1, nebo jako fakt téměř skoro všechny verze takových těch nejpoužívanějších programů. Minimálně na ty prohlížeče je to fakt super stránka. Takže... Já mám ještě jeden use case, no. Pro to byl který koupě aktivně používám doma, to je, já mám Maca, mám nějakou tiskárnu a Mac tu tiskárnu neznám. A Windows si ji znají, protože já když tisknu, tak buď to tisknu jako obrázek, jako nějakým prostě hackem ode mě, no. Anebo prostě nastartuju ty Windowsy uvnitř Macu a nasdílím si ten USB port, na kterém je to připojené, funguje jako víno. Takže prostě jakoby obcházím to, že prostě oni se vykašlali na nějakou tiskárnu, no. Tím, že mám počítači. Je to pruda. Máš licenci na to? Mám. A jsem se zpět, jak to funguje, že například dá se na tom testovat klient server na nějaké aplikaci, že prostě v rámci toho jedného počítače, že mezi sebou komunikuje? Tím, že ta virtualizace funguje tak, že přistupuje přes nějaké rozhraní k prostředkům toho fyzického počítače, tak jako je samozřejmě možné přes Wireshark nebo přes nějakou takovou utilitu odchytávat pakety, které běhají zevnitř a dovnitř do toho virtuálního stroje. To jako to vůbec problém není tady v tomhle tom. Já si myslím, že to je náhodou jako výborná věc, kvůli které bych řekl, že to Michal má i takhle jako rozchozené, že? No. O tom budeš mluvit pravděpodobně. No já jsem chtěl ještě na tu filozofickou notu tak jako zakončit takovou popudlivou myšlenkou. Jo? Nechám vás nad tím přemýšlet. Jo, tady jsou potom odkazy na ty jednotlivé věci. To je vše ode mě, přátelé.